přístroj, který vám tady chceme představit, se nazývá Balance Tutor. Jedná se o pokročilou technologii pro nácvik stability, zejména reaktivní. Přínosný Balance Tutor je v tom, že ho může využít široká škála pacientů s poruchou stability, je vhodný pro sportovní trénink a pro prevenci pádu u seniorů. Ale je potřeba ještě zmínit, že u pacientů, u kterých dojde třeba, kteří jsou po artroskopii, distorzi, nějaké fraktuře, tak ty mohou nastoupit trénink až po úplném zhojení těch měkkých tkání. Ten přístroj funguje na principu pohyblivého pásu, který simuluje uklouznutí, podvrknutí, úskok, protože pracuje vlastně předozadně, ale i do strany. Terapie je určitě bezpečná, pacient před vyšetřením absolvuje zase ještě vlastně vyšetření u rehabilitačního lékaře a během toho tréninku je v závěsném aparátu a má sportovní pevnou obuv. Výjimečný je snad v tom, že vlastně obtížnost toho tréninku se dá regulovat na míru, takže vlastně potom podle fyzické zdatnosti je vlastně dána ta rychlost kroku a intenzita toho vychýlení. Funguje na základě vychylování pacienta ve směru zleva doprava, jako takhle, nebo ve směru předozadním, takže můžeme imitovat uklouznutí, nebo zakopnutí. Pacient je v bezpečí, protože je v celotělovém pracovním postroji a je připoután na horní hrazdě, takže se nemůže nic stát. Máme bezpečnostní tlačítko, v případě problému můžeme přístroj okamžitě zastavit.